Čau, vás lidi, já vás tady vítám u dalšího videa a dneska je to video a je to taková ukázka dabberů ze hry Mafia 2. Já vám díky, že se koukáte, nahoďte like a doufám, že se vám to bude líbit. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli odvahu vzít si to, co chtěli. A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Ne, já jsem zasranej malíř. Co potřebujete? Díky bohu za to. Fajn, rychle do auta, musíme kurva zmizet. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Ty seš ten skurvený Talian, co byl s Barbarou v klenotnictví. V týhle pekelní díře jsem kvůli tobě. Vito, ty jsi skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Vittorio Antonio Scaletto, za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Dobrou noc, zlatíčko, je časí. Dobrou noc, miláčku, je čas zamrát si. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Dáme těm zmrdům lekci. Je mi fuk, jestli budeš muset prodat všechno, co máš. A jo, brácha Francesky říkala, že hníješ v loku. Já nic nevím. Já jsem jen účetní. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si oko zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím kurva zabil. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Překvapuje mě, že ten buzerant Gurina ještě žije. Než luku namelu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? No tak chlapi, já v téhle díře nechci zechnout. Zdechni ty, prasomrde! Bojujte jako chlapi, ne jako ženský! Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným talianským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe! Zapalte to! Do toho! Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové.
Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Mám ženu! Nedělejte to! Udělám, co budete chtít! Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinovej olej. Mám zácpu už týden, mějte se. O co šlo? No, ale tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prdele.